Ahoj, já jsem na to za 6. Vážený, než dojeme to, co snažíme na již teďko zhrané, tak já bych vám věděl, jak byste si ještě vám chtěl mluvit za to, že pondělí, úterý a středu na žádné video na to, že to vyšlo, vzdůl to, že se měl takže spoustu práce, mě jsem takové množství práce, že jsem toho, mě jsem takové spoustu, tak, mě jsem takové množství práce váží, že se toho zvládlo prostě nemohl. Ale ještě teďka váží, snad dneska váží toho tolik nemá, tak aspoň to váží, že natočí váží, jasně. Dobře, až výborně, hrajeme pátý ten a dohrajeme to, co teďka váže si, že hrajeme váže sni. Jo, váží, my teďka váže sni hrajeme tady čtvrtou lokaci, váží jasně, hrajeme ze Hemubura a hrajeme teďka 33 tun a dohrajeme to až do konce váže, až do 50 tun váží, ano, jasně. Mimochodem, jako podíhají vždycky jako, když každý tun, vždycky jako podíhají Yoshi, pak Demons, pak Vito a pak já, a pak je minigy váž, jasně. Je minigy podle toho, kdo váží má nějaký, ty Yoshi nějaké štěstí, nebo ne? Tak, Yoshi z má štěstí neví, ten přesnal červen polik, takže kumky zletil. Teďka váží je Dragons. Dragons co vypadla dvojka. Dragons si nic než jako bude okuru. Dragons však ale mě štěstí, protože když přesnal bude polik, takže kumky získal. Hej, teďka váží si, že jak víte, hej, bude to. Padla jednička a ta přistála na goli označuje Bowser. Zrovna štěstí já neměl. Šo jsem však zrovna štěstí neměla, potom si to zbavil, že se zbavil červeně. No váží, teďka je to Bašika Bowser. No jasně, a ty další, že budou tady ještě Bowser, tak ten a váží taky pozor, váží jasně. Ty je, jaký hráč váží jasně, ty hráč jako nově, až vlastně třeba by byla že mašince jiné Bowser, tak ten už je o něm vidíš, váží jasně. Já teďka natáčím, promiň, no nic, váží, když víte, že teďka hraju já, však jsem žádný štěstí není, protože jsem přistál na červeném poli, kde jsem drží kongy ztratil. Jo, váž, jasně, a hrajeme minigame. Váží, je jiná, to, ale jedna a drží radši minigame, protože, jak víte, jediný day boss váží přistál na modlý pole, na již měný day boss není štěstí, váží již tomto tunu a již teďka váží, protože je moc sama, jasně. Již jedna a drží radši minigame, až se váží, jestli zvolí tento minigame, váž, jasně. Já ještě když to dnešně, když jsem dává, že dívala moje maminka. Váží, jdeme tento minigame, chceme Dragons a půjdeme se mu taky již tomu domů, váží, jestli se tomu Dragonsu bude vyhýbat, váží. Ano, jasně. Jasně. A jde ještě, tady to nějaké si plošení, váží, jasně, jasně, jde na Yoshi, hemu a Brito. A Dragons je má za úkol to půjde, to pořád, aby jenom on zvíc, on, jenom on pouze, aby jenom pouze on váží, jestli získal 10 kounek. Váží, jestli se bude dát tento minigame, váží, jestli na konci tohoto, až skončí tento minigame. Si ale všechny, musí nás všechny porazit. Tak váží, vidíte, když minigame teďka běží. Už není Yoshi. Teďka zůstal se tam pouze, teďka se tam zůstal já, aby to váží, jasně. Dobře. Dobře, váží, jasně. Tak víte, by to je tak. By to je však, když je v high, i by to váží, jasně, teď se zůstal pouze já. Jediný, já to musím přežít, váží, jasně. Dobře. A taky se to dobře žil, výborně, takže teď to bych jich vyhrál Hembul, Yoshi a já. Boj Hembul, Yoshi a bude to výborně. Již já hraju vážně za Hembula a potom ještě jiný získáme 10 kouhle. Demons ne. Váží, hrajeme 44 tun, váží, ano, jasně. Dobře. Teďka váží jasně. Hraj Yoshi. Yoshi mu váže si, jak jde pana čtyřka. Tak a já žiju mamičky, kde je Bowser a kde je Yoshi mu seba ty vidíčku. Bowser však Yoshi mu váže si, jak víte, seba mu vidíčku, seba je vidíčku, jasně. A potom Yoshi prostě váží si všeho vidíčku, teď už je zase váží si tady venku, jasně. Dobře váží, a ještě pokaže váže jasně. A zase se našel poli, teď je kouky ztratil váže jasně. Dobře, naže je Dragon záž jasně. Dragon hrává, Dragon si váže si, že jak víte, padla trojka. I on si přišel na červeném poli, takže kouky ztratil váže jasně. Dobře, teď je Berto váže jasně. Již jí padla sedmička váže jasně. Již váží asi si vzal ještě to pomoh, váže asi si dal za míček váže jasně. A přistála na bone poli, takže kouky vystála. Tak váží a teďka je žádá na mě, výborně váží. Na řadě je teďka váží si, že je žádá, teďka je váží si, že žádá na mě. Já si vezmu váží štuku kostku, už mi na této kusy neopadne šestka. Dobře váží.
tam však vidím nějaký bombu v obchodě, tak úplně koupím, máš jasně. Koupím si samozřejmě, jasně, dej druhý bonbon, dobře, ten se mi může hodit, váží jasně. A tak se, a tak já váží jasně, mám druhý bonbon, vážím, ano, jasně. Dobře, jasně váží. Již pokračuju a přistál se na otazníku. Kde váží, kdy na tom otazníku se ještě je to, kdy člověk jaký váží, jasně. O, čeňka mi, která se tak takto přesně můžeme i mačikopávat, jasně. Tak ta váží jasně, již první vagónek, první vagón váží jasně, váží ty je těsně u mašinky, dá na, těsně na tam, kde je státovní vagón, váží jasně. Dobře, tak váží, výborně, jmení, váží. Či to nějak zavlekalo, už mi to mě zavlekalo, když, na tom, když mi to oblekalo, když na červeno, takže jasně, jedna, a drží až mini, a byť to je sama váží, jasně. Takový mini váží se již víte, váží vybít. Takový mini se vidíte, váží vybírá a vybrá se, váží tento mini, kde jsou letadla váží. Tento s tímto mini váží a taky váží, s tímto mini váží si taky jasně váží, že hlavě pládí výborně. Hrajeme tento mini game, můžete vidět váží, ano, jasně. Budeme se dívat, budeme musím stržela váží, ano, jasně. A minigame začala právě teďka váží, ano, jasně. Jo, blbost, já jsem blbej váží. Ne, daj moci přežela, ale by tím stržela pak váží. Tak váží, musel se pouze já s jejím balonkem. Všichni ostatní už nejsou, jenom já. Jsi pouze s jejím balonkem, takže musí dát, jak se, takže musím vás, že si dělat nějaký větší pozor, váží, jasně. Teď tento minigame váží, asi vyhrál já. Hlavně abych to přežil. No a také, zdrže se mi váže si škoda, že váže si již to přežít, výborně. Tento miniky vyhrál Hemobu, Dragons a Yoshi. Jasně váží. Dobře. Jasně váží. Výborně. Dobře, a jdeme hrát již, a to váží jasně, jdem a váží, ale jasně, jdeme hrát váží jasně, již 45. tur. Váží jasně. Dobře. Jasně váží, teďka na Yoshi. Již Yoshi mu váží padla jednička a přistál na malém poli, kde získá takže kounky. Teďka je Daymond, váž jasně. Daymond, co má Daymond za lubem? Aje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 j
přísně držel Ligomon a budeš se mnou bojovat důmy a budeš se mnou bojovat vážky. Ano, jasně. Demon se může jít vítat, že se může padnout vážky, jsi momentálně byla moc může padnout jedička, jedička stejně umírá, já jsem mu umírá. Váží, jak víte, viděl se Demon se padl 8 čo 10, když mě chytil a již váží, jasně. Teďka a teďka já váží, ano, jasně, již Demon jsem, budu hrát důmy, nejí váží, jasně. Ten druhý mi říká, že musí vyhrát, aby se aspoň Demon se mohl sebat nějaké kouty, váž, jasně. Než aby on mě něco sebral. Váž, se tohle tento minigame. Tento minigame je podobný betu minigame, váž, jasně. Tento minigame je úplně podobný než betu minigame, váž, jasně. Výborně, nehajme tento minigame, váž, ano, jasně. Dobře, jasně, stržíli, víte, váží. Jasně. Váží, abych já, váž, jasně, stržil na karty. Víte, že jsem stržena. Pátkrátu s číslem 50 a pak na karty zbojnásobky vás, jasně, a pak už pouze na karty zbojnásobky vás, jasně. Dobře, tento mini jsi však postatová a můžu to rozvážet, jsi udělat, tak jasně, takže tady 50, pak dvakrát, pak už jen dvakrát, vás, jasně. Dobře. Dobře, ne, pozor, ne dvakrát, jak jsem skoro, vás, jsi vynuluje. Tak dobře váží, když by to bylo vás, jsi tento mini váží, ano, jasně. A proto já se váží, ale no jasně, získal celkem, váží jasně, celkem 800 bodů váží, takže tento minigame se vyhrál já, výborně, já váží, výborně. Dobře. No ale toku váží, ten důvodu váží, že to však jako bude jako, že však trochu dlouhý, jasně, kvůli, jasně jsou toho, že jasně však někdo si nějaký, nějací hráči si hráči si když se hráli důmini, a to jsem já a Dejmo váží, ano, jasně. To jiný, aby tam si byl. A teďka váží. Já teďka váží, jestli jsi odvedl se nějaké kondičky, nějaké kondy sebe u vás, jasně. A odemonstrovat, a demo přijde o 10 kůny vás, jasně. Nebo ne o 10 kůny, ale přijde o 5 kůny vás, ano, jasně. Dobře,
No, Demot vás uváží. Ten dům mi nikdy nedal, ale zase se ten dům mi nikdy dal já. Demot přišel, přišel ale nějak uváží. Demot přišel na otazníku, kde člověk říká, hejmet, no potom můžu jim, nebo se můžeme na mačit kopavá, jasně. Udělá to, že první vagónek dá nakonec váží, dá těsně nakonec váží. Jasně, když dá ten vagónek, když dá ten podívej malo klidičky, ten malo klidičko, budu jako po ní bude tam, těsně tam váží, kde se to nějak on váží, ano, jasně. Dobře. A tak se taky stalo váží, jasně. Výborně, teďka váží, jestli hajem to. Vy to zváží si, když si dáš však snědla míče, váží si si snědl, snědla on volde, kde se plní na míče, zváží, kde se posně, ním snězení bohu, plní na míče, a chvát nějakého hráče, a však váží, když si tam nějakého hráče, tak ten přijde o 10 kounek, a 10 kounek se od toho hráče váží, jestli jich stane. Však si to nepovedlo, nikdo nechytla, jenom že stávám všem, kvůli té tři kouky ztratila. A teď je váží, jasně žádá na mě. No váží, takže druhou bombu nebude říkat ničemu, ale počkat, no tohle by se mi možná mohlo hodit. To kostka by se mi možná mohla hodit, váž, jasně. Dobře. Váž, ano, jasně. A jaká číslo mi na ní padnou? Dobře, váž, jasně. Když mi na té ročníčka kostka mi padla, mi ta padla číslo 6, 6 a 9. To dává dohromady 21, váž, jasně, protože 6 plus 6 je 2, je. Protože 6 plus 6 rovná se 12 plus 9 rovná se 21 váží. Ano, jasně. Již jsem taky váží získal spolu kostku, obchod je teďka k ničemu váží, jasně, tak taky tam potvrdí, no, že tam nechci si, že se do obchodně nechci nic koupit. Dojadete až k mašince, kde uvoří šegej mi dá vědičku až, výborně. Dobře. A dostanou 9. vědičku váží, jasně, výborně. Dostal se 9. vědičku. Tak je to super váž, jasně. Dobře. Jasně váží, dobře, výborně. Dobře. Jasně váží. Když se dostat 9. hvězdičku váží. Ano, jasně. Jasně. A když se získal hvězdičku, to váží. Ale tam je k ničemu. To ještě váží. Už jsem si to přeplnil stejně. Tak se dá zase jasně váží. Dám aspoň na, tak já aspoň vám, že si dám pojít ten šut. Výborně váží. A váží, jasně, dobře. Tak, a když na tom otazníku vytáží, to vdechu váží, že si školatní dolů váží, jasně. Dobře, jasně. No dobře, taky váží se, když to vidíte, tak tedy váží se dole váží, ano, jasně. No váží, je teďka je minigy. Váží, je jedna a ty žijáči minigy, sám je Yoshi. A tak minigy váží se již vybírá. Dobře váží, a co to bude, a co pak to bude za minigy? Váží, bude to tento minigy, když se zvolí tento minigy váží, ano, jasně. Dobře. Zabavíme Yoshimu, aby váží jenom do půl minuty nedošel do cíle. Jasně váží. Budeme Yoshiho posit, dojít pro Yoshiho podívat posit, že se tam dlouho roku nevyproší časový byt váží. Ano, jasně. Dobře. Však váží, bají to a dáme si, však to bude, však váží asi živou pomáhat váží, asi živou to váží, asi živou pomáhat váží, ano, jasně. Dobře. Jasně, a Yoshi, jak víte, dostal zásah. Dobře, váží, Yoshi dostal zásah opět. Však ale nastoupíš na tento výtah, váž, jasně. A zase dostal zásah. Však to víc víte, ale však nestoupil. Když si to jde dál, jasně. Tak, když jde dohle, ale však dolů. A ještě nás postřežením, jasně, váží. Tak minigy skončil, vyhrál Mimbu, Bito a Daibon. Ti hráči, kteří vyhráli, získali 10 koun. Jasně. A já jen 46 tu. Ale pozor váží, když je to svou konce váží. A potom pozor váží, bude takové vyšetřování váží, jasně. Jasně. Zbývá poslední 5 tu váží. A potom hlavní moderátor, když výhry Mario Party 8 bude toto váží řešit. Tak váží. Dobře, jasně. Zbývá ještě váží poslední 5 tun, váží, jasně. Takže já, když se mi nejvíc váží, se na to nic, že teďka, co se jmenuji já,
Tebasy jsem taky záleží a teďka na tvém místě, aby to taky si záleží, na tožím místě a Joši musel, jak jsem tomu asi skoupen si záleží, tak potom na čtvém místě. A potom váží, hráč, ten hráčky teďka, a potom jo váží, jasně, teďka tohle to váží, čaký čapče, ty váží, jasně. A proto hráč, který je teďka na čtvrtém místě, získává duelový bombu, váž, jasně. To je váží a to je váží, jasně, zrovna Joši, výborně. Dobře, Joši dostal duelový bombu, váž, jasně. A teď tohle to váž, jasně. Na každém jednom pole bude jedna kouka váží, ano, jasně. Občas nějakém pole váží, může být i pětí, kdy hráč po tom, když nehráš nějaký hráč stejně, tak získáme pět koule váží. Ano, jasně. No, výborně. Zbývá pozdě 5 tunů váží. A nyní váží, jak víte, hej Joši. Joši si vzal tady zpomalou kostku váží, jasně. Dobře, jasně. Tak víte váží a Joši. Když mu na této zpomalou kostce padla bojka. A asi už vím, počka, jo, bojka padla. Když ty tam bude bolet, získáte, že konky. Váží, teďka hraju, teďka je Dejboz, váží, jasně. Demon si vzal plastický bombol. Mě váží, poslední bombol se dá rozdělení na plastickou postavu. A jedno ujde, a když ujde Demon se, a ještě jedno, když Demon ujde jedno pole, tak získáte, že konky váží, ano, jasně. A taky váží, super je to, teď já už to udělám super. A super je to váží, že až budu hrát já, tak já si váží si nikdo jeho bombol a budu bojovat s Demon se váží, ano, jasně. Takže, nějakým životem tomu, nejdřív váží, ne, nebo si ne, váží jasně, že toto důmy nebo a teď já vlastně toto důmy chytím do konce já váží. Ano, jasně, teďka je by to, ta se poměrně na, na míče váží jasně, ta se poměrně na míč. Padají pouze líčka, ušla jí, ukutále, dost se nekutálela, ušla jí do pole, ale ta se však dostala na moje pole, kde získáte životy. Na řadě žada je na mě, teďka je žada na mě váží, výborně. Váží si s ní najít můj bombon a budu pořád zajímat se váží, jasně. Dobře, ano, váží, výborně. Proto zase je poměrně výborně, že zase nějaké kunky to nezískalo, váží, jenom se líší líta, až se takhle poměrně váží, jasně. Postupu byla z dobré emoce a postupu se jasně váží dragocem, jasně váží za dobu umění. Váží, když mi páží, když měl na nejbouko, jsem měl váží, mě páží, česká osmička, to dalo bylo 14, stíky se dragonce a posty jasně váží, jasně váží, jasně bůhá dům, mě výborně. Tak dragonce, připrav se, budeš se bůhá dům, mě dobře váží. Jasně. Takový druhý mini si váží asi vybírá. Zvolil se tento druhý mini váží jasně, kdy víte váží hráče po poráže veškeré balbou. Váží na jíže na veškeré balony. A ten to mini mini, tento druhý mini i hned nehrá. A tento druhý mini je však úplně podobný jednoho mini gameu, který je váží však na druhá hráči váží jasně. Výborně váží jasně. Jak víte, že váží jsou již dva týmy, to jsou dva týmy, červený a modrý, a v jednom týmu váží, jasně. Jsou dva hráči, a jsou dva, dva hráči váží, ano, jasně. Dobře, já ještě zvazuji tento, ještě tento modrý balon a ten a píra je moje váží, ano, jasně. Teď se dobro může přepět na to, jestli přijde o pokud o desetku, nebo o jednu hvězdičku, nebo o dvě hvězdičky, váží, jasně. Dobře, váží, jasně. Výborně, tento minigame se vyhrál já, váží, výborně. Váží, ano, jasně. Dobře. Tak váží. Teď jsem zjistil, co já vážím na té tři trefy. Dobře. A trefil jsem, no váží, trefil jsem. Dvě hvězdičky, no výborně váží, to je fakt super. Demon spíše o dvě hvězdičky váží. No, Demon co to vás chytá váží. Spíše o dvě hvězdičky. A já jsem se od něj dvě hvězdičky vzal. Už jsem si řekl, mi se váží, že jsem si, že já jsem si říkal, že od něho vezmu deset koune. A však se od něho vzal vyhýčky váží, výborně. A je minigame váží. Váží jedna a dvou je a dvou váží minigame. Chaos Demon se váží, jasně. Již s tím, se kterým již s tím váží, již jsem v červeném týmu a jsem s tím hráčem, se kterým se váží, jasně, hrál dvou minigame váží. Ano, jasně, ksichy se teďka váží, jasně, hrál dvou minigame. Váží se zvolil tento minigame. Ten si zase, jestli se mi tento minigame podaří vyhrát. Váží, jasně. Dobře. Jasně, váží, je to bojový mění, váží. Jasně, to je to dostat. Jako váží, si dostat jako jakýsi, jak si. Jak se mu říká? Jasně, jako váží, jasně, jak si taky vždycky mění. Váží, ten to mění začal.
Jižina porazí Yoshiho a Dramos se váží a se porazí Britala, jasně. Jenomže já nejsi to Dramos přežije, váží. No. Váží, já se ještě podívám, jak se daří starý váží Glero a víš, že Dramos to udělal. Porazil Britala, jasně, tím mám někdy skončil. Výborně. Přežili, když vítá, že zůstali pouze hráči, z červeného týmu, jasně. A to je Dragon a Hemu, jasně. Výborný váží. Ti získávají 10 kou, neváží, ano, jasně. A nyní váží, jasně, Hemi. 47 tun váží, ano, jasně. Dobře, jdeme hrát 47 tun, výborně váží. Teďka váží, jasně, Hemi. Yoshi, výborně. Takže jasně váží, teďka je Yoshi. Yoshi ještě normální kostku, na ní špíží, když na ní padla šestka. A pozor, Yoshi přestává na pole označené notou. Výborně, takže Yoshi váží, takže Ragnar ho zastavil a váží jasně. Pak přiznal na tomto takovém zajímavém obsahu na lažičku, kde Yoshi ho vysadil, váží jasně, když Yoshi jsem na toto lažičku váží, si vystoupil, váží jasně. Teďka je Daimons, Daimons vypadá trojka. Zastavil se na poli, no zastavil se na novém poli, kde získá to, že konky váží jasně. Dobře, teďka je Brito. Jasně, když vítáží, přítrak vítáží, špadla devítka váž, jasně. Ještě to jde dál, dobře váží, ale kdyby vypadla osmička, tak tady se taky zastavíš na pole označené notou. Stejně jako Yoshi váž, stejně jako teďka Yoshi. Tak si však koupit do obchodu tvoji kostku váž, jasně. Zastavila se na modem poli, kde si kouky získala, výborně, takže to byla Brito. A konečně přišla řada na mě váží. Jasně. Si to vezmu tady tento normální kostku, už na ní padla čtyřka. Ale však se váží přistanovole poli, kde se čtyři kunky získá. Výborně, to jsem byl já, výborně váží. Je minigy. Je čtyřáží minigy váží, výborně, dobře. Tedy protože všichni váží jasně, přistali na můj poli, tedy Yoshi přistal na pole označeného toho váží jasně. Zvolil se tento minigy váží. Dobře, až tento minigáži si zahrajeme, výborně. Dobře. Jasně, až výborně. Hrajeme tento minigý. Kdy váží každý až na doukol, zvednout, co nejrychleji zvednout, ten papo, jak na ten papo váží jasně, na hou váží jasně. Papo uvalíte na hou, výborně. Minigý chce odstartovat. Dobře, až ať je ta výhra moje. A ať je ta výhra moje váží. Ano, jasně. Takže ta výhra váží jasně je moje, výborně. Sice jsem překonal jinko, ale i tak se vyhrál váží jasně. Získávám 10 kounek a hrajeme. A nyní váží jasně, hrajeme 48 tun váží. Ano, jasně. Výborně, hrajeme 48 tun váží. Ano, jasně. Dobře. Teďka váží a je Yoshi. Jak vidíte, teďka jak vidíte, no tě váží jasně. Yoshi mu váží, jak vidíte, padla sebička, váží jasně. A zjist, a pozor, hele dneska je, Yoshi dostává vědičku, již zadáma, již zadáma váží, ano jasně, již od půlhoče šajdejí, když je na konci nádažnička, dobře, jasně váží, Yoshi dostal druhou vědičku, až jasně, dobře, jasně váží, výborně, to byl Yoshi. A Yoshi váží si to váží, jestli už pojede, již potom do vagónu váží, ještě zase spáni šali na tento, šali na zase tady na vlak, váž jasně. Ještě to dojde, ale zase na volném pole, kde získá to, že kombi váž jasně. Ne, Dragons. Dragons si váží jasně, když říkám normální bonbon, když tam padla sebička, když mu u něho padla sebička. To je za člověk mašince, kde získá váž jasně, váž jasně, zadá se koul, vězdičku, když váž jasně, když váž jasně, když dragons jasně, váží získá, když zadá se koul, takže vězdičku váž jasně. Šokoločo šajdej váží, ano, jasně. Dobře, výborně váží. To byl Daimon váží, ano, jasně. Jasně váží, výborně. Dobře váží, to by, jak můžete vyjáží, tak jak můžete vyjáží, teďka to byl váží jasně Daimon. A zase z otazníku, kde člověka, Kim, nebo, může se pán váží kopat. Váží ten vagón, když tento vagón váží asi žádný konec, váží jasně.
Jo, dobře, až jasně, výborně. A to by mohlo být vaše sižda moc, jako jasně, až ano. Výborně. Dobře. Šeruka Kejmet to taky udělala váš, jasně. Kový vagon, tento vagon, kde jsem váží, na vagon váží já, který byl původně jako plný, je teďka skoro jako poslední. Tedy váží štěstně tam, kde stát to nějak váží, jasně. Teďka je bych to, když jí padla desítka váží, když to jde, a když si to jde, a jde, a jde, když váží si tady vzala vážeš asi štojkostku, tak si v obchodě za pět kounek koupila míč, jasně váží, dostala míč, by to. Ale ta se bohužel zase hráče vyvolit, protože kouky ztratila. Teďka hraju já váží, výborně. No, vážení. Tak já si vezmu tady až tuto kostku váží, jasně. Už na ní padla šestka. Dobře. A za tohle se za hráče vyvolit, to jsem tyže kouky ztratil. No, i já váží. Jak by to, tak i já váží. A je minigame. Váží. Jedu a váží mini. Tentokrát hrozby to váží. Ano, jasně. Dobře, váž, jasně. Váží, jasně. Hezky, žijeme, tento mini váží, ano, jasně. Výborně, tak jdeme hrát jasně váží tento mini game. Výborně. A tě co nejvíce, hup, gomba. Hup, co jim si, hup. Ty hupy se jasně váží mého gomba, a tě co nejvíce, hup, váží růžovější, růžový. Již bávají, když na úřava váží, ano jasně, ale třeba já neváží, no dobře váží, ty kamera tady na každý šelkej důležitě končí, jako já si zcela zabavá, ale již to vydrží váží, než stačí, když se tady stačí, že já tady váží, stačí udělat všechno možné, dobře váží, jasně, výborně váží, dobře váží, jasně váží, dobře, jasně, dobře váží. Jasně váží, takže byl váží, jestli tento mini, výborně. Dobře váží, výborně, tento mini je skončil. Jasně. Dobře váží, jasně. Jasně váží, tento mini je skončil. A Hemku a Beto získávají 10 kounek, váží, jasně. A Heme, 39. tur. Tak dobře váží, jasně. Dobře váží, výborně. Hele, 49. tun. Zbývají dokonce dva tuny váží, jasně. Dva tuny dokonce váží, jasně. Hele, ještě ten si vzal, ten si nebyl pozor, duelový bonbon. Ach, jejda, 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 to by ještě scházelo. Teď ještě ke všemu budu, s těmi váží, jasně. Bojím si ještě s ním a ještě s ním budu pojat hlubění, váží. Ano, jasně. Už mu padla osmička, osmička a je u mě. A je tak u mě, když mu padne jen pouze, když mě mnou poská padne jedička a jedička váží, ano, jasně. No, jak můžete vidět. Joši mě chytl a již s ní váží a teďka já s ní váží budu hrát Dluminigy, výborně. Dluminigy se vyvíjá. A co to bude za Dluminigy? No, váží, to se zdraví, co to bude za Dluminigy. Váží, se zvolí tento Dluminigy váž, jasně. No, výborně. A počkat. Jo, tento Dluminigy asi známe, váží, no výborně, hrajeme tento Dluminigy. A aby se já váží, ano, jasně, váží, jasně, aby se já jenom váží, jasně, náhodou se mi, aby se mi mě váží, jestli náhodou nestalo to, že by se váží, jasně, že by váží, je pásmo balon s bousem, a pak by se mi body nevynulovaly. Výborně váží, hrajeme tento Dluminigy. Já váží, jasně, váží, jo, tento Dluminigy s Yoshi. A já váží, jasně, každopádně jako jasně, váží, samozřejmě, já ho tady nebudu váží. Ano, jasně. Dobře, ale abych sem ty večké boli získával já váží, jasně. Dobře, jasně. Dobře, jasně, výborně. Dobře, váží. Jasně. Ať ty večké boli získávám já, hlavně já vážení. Ne, Yoshi. A my konec Yoshi si již boli mě váží, takže tento mini váží bych jasně měl vyhrát já, aby mi se vynáhlo neslo, že by tento mini vyhrál Yoshi, a pro mě nějaké věžičky, nebo kouky nebo konce věžičky nesebral. Dobře, já víš, tento mini se ale však nakonec vyhrál já, výborně. A ani se mi ani moc nestalo, že by se váží asi špasknul, blablabla, ale nezvou sem, a pak by se boli váží asi šlo minigilu nevynulovali. Tento mini už skončil, a teď pozor. O co Yoshi, o kolik kůl Yoshi přijde? Když se zvolí tento teč, váž, jasný, když se na mě zvolí tento teč.
Yoshi přijde opět komu neváží, ano, jasně. No stejně, vidíš, že mám dost, váží, jasně. A kounek taky. Tak dobře, váží, výborně. Takže doma váže si Yoshi. Váží, jasně, výborně, to byl Yoshi. Ten se ale však nerozhodl na čem, kolik nedrží, kde, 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 teďka je Daimon záží. Daimon se vypadla šestka. Dobře, váží, Daimon si to jde. Daimon se zastane na mole, kolik? Kde získat to žikonky? Váží, to byl Daimon. Teď ne, byť to váží, jasně. Byť to, když jí padla šestka. A je u mašinky, kde dostane za 20 sekund, protože že Shigai již jednu jedničku váží, jasně. Dobře, jasně. Yoshi jak váží, až získá nedávka tu jednu jedničku od toho, že Shigai za 20 sekund. Tak jak můžete vidět, Yoshi má teďka ještě, když je do vyššího jedničku nezvyká, tak když má stále 2-3 jedničky, ale když má 4 jedničky váží, jasně. Byť to, výborně. Má 4 jedničky váží, jasně. Výborně. Dobře váží. No jasně. Když si doby to jde dál, a zastavuje se na otazníku, je členka. Menší kopa váž, jasně. Menší kopa váž, jasně. Dál, první vago váž, jasně. Kdy váží udělat, když udělat, když to kouzlo váž, jasně. Udělat to kouzlo, když takové, kdy první vago váž, jasně, půjde nakonec váž, jasně. Dobře, výborně. Půjde váž, jasně, nakonec, když tam, kde se na to někdo váží, a jasně. To kde je ten vagón, kde se na to několika váš, jasně, když na tuto lokaci váš, jasně, to teďka hrajeme. Takže jasně, až to byla bude to. Přišel žada na mě váží, výborně. Výborně, až když přišel žada na mě. Když jsem se do toho kousku asi, já si nepodržím na pole označenou tou, ale stejně, nakonec váží jsem přišel na pole označenou tou. I tak váží, i přes morální kousku váž, jasně. No, to se mi teda povedlo, až, no, to se mi teda váží, jestli již povedlo. Žádno, výborně. Jsem na poli, jsem tady na tomto nádražíčku váží. Ano, jasně, můžete vidět. Tak a je minigame váží. Váží. Je na dřívačí minigame. Sam hraje Daimon váží. A my proti němu budeme bojovat. Výborně váží. Váží, zvolil se tento minigame. Když jsi mi nějak, když jsi mi sice nějak nedašel, když víte, že tento minigame hrál sám hráčka, on měl víc zařízení. Ale mi nejsem něco podařil. Doufám, že se mi takový mini podaří i teďka. Nebo jestli to vypadalo, co jsem teďka řekl, já nevím. Ale zkusím se, ale o to se albuzoval pokouš, aby jsme tento mini váží, ano jasně, pobyl již podařil. Mini váží se již odstartoval. Demon dá šurnutí na to, aby porazil mě, Beta a Yoshiho. Váží. Yoshi porazil mě, Váží, Daimon porazil Yoshiho, Beta, ale i mě. No, to jsem tomu dal, váží. Tím pádem tento minigame vyhrál pouze Daimon. Tím pádem tento minigame vyhrál pouze sám Daimon. Který získává, který pouze on získává 10 kounek. Váží a konečně váží, jasně, poslední turn váží. Výborně váží, výborně. Teďka váží, jasně, hraje Yoshi. Váží, jasně, dobře. Teďka je Yoshi. Yoshi, když Yoshi ho váže, když padá, když mu padá, to jak může vidět, ten si však nic kou nešel jakoby do obchodu, ten celý člověk zase na červené poli, na červené poli, kde drží konky ztratil. Hej, Daimons! Daimons vypadá dvojka a i on se zase na červené poli, kde drží konky ztratil. Hej, by to váš, jasně. Tady na střeže, že plní oba gol váš, jasně. Ta sněl na trojkostku. Dobře, a jaká čísla již na těch již na tržech kostkách, padnou? 5, 4 a 7. To je 16, to dává dohromady 16, to je 16, váž, jasně. Výsledek je 16, váž, jasně. Vy to tedy, když ty taky tedy, vy to ujdeš, vy to taky tedy ujde. Ještě 16 polí, ale i ona. Co se za červen poli, teď je konky ztratila. A již konečně přišla řada na mě váž, jasně. Bych já mohl získat ještě i 12 hvězdičku. Já si již víte co váží s tím dvojkovskou váž, jasně. To ještě, že jí má váží, výborně. Ta se jim však hodí váž, jasně. Ta dvojkovská se mi taky teďka však hodí, výborně váží. Šmání čísla, když má jenom panou čísla 7, 7 a 8. To je 15, to dává dohromady 15 váž, jasně. A se až u kouře, čekej. Tímhle já když jenom vědíku jít s dáma a už jak víte váží, již vážím jasný, ano jasně.
Já váží, ano, jasně, mám vás, Jiříček váží, ano, jasně, mluví volně. Super, to je super, vážíš, ano. Jasně. Dobře, váží. A již raději váží, jasně, že váží, už mi se váží, jestli jsme zase dobře zašli na 16 a 16 to někdo váží, jasně. Na plochu až na 16 plochu této lokace. Dobře, to jste však ale mohli vidět, protože to jsem váží teď žál já. A pokud to chcete vidět, váží, tak jasně, váží, jasně. Tak se vám to váží, jasně, váží, jestli vám to nechal, že jsem to vám to váží, jestli jste vám to jasně váží, nechal ukázat. Na obloku jsem si když jsem opět nemohl, poněvadž to už bylo těsně na konci. Jsem jasně přišel na moji kde se, když jsem přišel na modem boli, kde se tyže kunky získal. Pozor váží, jedna a tři hráči vědí, a pozor, tentokrát já už sám váží. Tentokrát váží, již jsem víš, váží na úteč. Tentokrát, do, jaký hráč teďka hraje sám, tak to jsem tentokrát já. Naštěstí se váží, jasně, když zvolil tady bonusu, jiný váží, jasně. Tentokrát váží mý, ale více, když veškeré kunky budu, tentokrát ale veškeré kunky budu chytat, tentokrát já sám váží. Jasně. Výborně. Dobře. No jasně, ať pouze, jo, ať jasně váží, Yoshi, by to a debo, když váží, ať jenom chytají viny, ať se jim nikdy, jak se nedaří. Štěná, když je pouze jenom sama, že může vidět, dobře. Ten, když se ten jaký váží, ať si již budu dělat doleva, dobře, tak a už se chytím minu, ani se to neměl dělat. Ale jako víte, váží, a zase ty to malé vážení. Přece váží, všechny, a přece víte, váží, jasně, no jasně, jako bych ten, jako váží tento minigame běžně vyhrál, když jako přiběžně minigame, když tento, když jako když jeho váží si nějaký běžný minigame. Jasně, chytím se pouze 10 sekundy. Předtím, když se nějak chytím pouze 10 sekundy, byl to Dragon Out. Jo, všichni získali 15 koněk, váží, jasně. Dobře, váží, a tím pádem váží jsme si dělali tady poslední 50. tur. Tak váží, teď bude váží, a teď se vyhlásí vítěz, a teď se vyhlásí vítěz, váží, jasně. Dobře, kdo tohle to celkově vyhrál. Ale ještě se bohu předtím, ale předtím se ještě bohu ozdávat pouze Jiříčku, váží, jasně. Dobře, výborně váží. Vše tady hlavní moje to má já pát a všichni jsme tady na tomto takovém hradu, hradu váží, jasně. Váží, jasně. Dobře, bohu se ozdávat pouze Jiříčku, váží, jasně. Váží, jako chodí se ozdá, váží, jasně. Minigame stává, že jste Jiříčka, to je posledně říčka, pot a půjde k tomu hráči, který vytáží, co když neví, co je, komu když mi nějaký říká, že minigame, to se váží a to se váží já, ty ne v minigame, ale v tom běžně minigame váží, jasně, jako na každém, jako na konci, na každém konci tu, když hráče, když, jako na každém konci tu, no teď to je víc, to je říčka, a to bude k tomu hráči, který žijí nejvíc, který on nejvíc přizval otázka na otázka, a to se stále taky váží, no výborně. Nějak se mi nedařilo váží, zkusili vidět, že se nějak se dařilo váží, jasně. A nakonec váží, já nejsem, kdo toho nejvíce uběhl, kdo ne, jaký až který až nejvíce bolí. A taky jsem to já, no to je teda fakt super vážení. Táta poslední říčka taky moje váží, jasně. A proč, že to je pravda? To se podíváme na detaily váží, jasně, jak to celkově, jak to všechno celkově, všechno, že celkově dopadlo, ještě to, když té lokaci, kterou jsme váží, když teďka hráli. A teď se vyhlásí vítěz váží. Takže to celkové vážení vyhrál Hemebu, výborně. Dobře. Takže se mi to ale povedlo váží. Jasně váží, se mi to povedlo váží, jasně. Výborně. Dobře váží, jasně. Takže jasně váží. Vyhrál jsem tohle celkově se vyhrál já. Získal jsem celkem 5 lidíček a již taky i a teďka mám již teďka již jim vítáží, se teď dělám na tohle to celkově jsem vyhrál já, protože mám 5 lidíček a celkem 108 za 5 koune. Pitu je na 2 místě, tam má 4 lidíčky a 33 koune. Dajbot je na 3 místě, tam má, ten má 3 lidíčky a 8 za 7 koune. A na posledním místě je Yoshi, ten má 2 lidíčky a 7 za koune. A teďka se podívám na detaily. Tak, už není divu, že jsem tu bonusovou lidičku získal já. Protože vítáží, zatímco všichni hráči toho nejvíce řízení vyhli těch nejvíce pod těch vítáží, jasně z těch všech polí váže, že ubíhají, ale již méně, jako za konce to polí ubíhá méně, že 400. A já jsem těch polí ubíhal dokonce více, jak 400. Tak po to bousa věříka byla jasně váží moje. Dobře, až jasně. Taky minigame jsem nejvíc, jako minigame, tak už minigame jsem, ej, koně, všechny důl minigame jsem vyhrál se váží, získal jako všechny jako, to kunky, jako ty kunky. Váží jsem získal, ale nejsem nejvíce koní získal, váží nejvíce koní, váží nejvíce získal, ale já váží, no výborně váží.
Dobře, taky vidím, že nejvíc, že ten, že pomocné nejvíc se to. Já vážně pokouřím bombonu. Teď se ještě podíváme tady. Jasně aží, výborně. Vidím to. Jasně aží a taky váží. Já se váží, získal jsem nejvíce, nějaký hráč jsem váží jasně, když přistáváš na jaký hráč se ještě nejvíce přistáváš na pole, na poli od našeho otazníkem, tak váží, to, je to opalu váží, když jsem to tak se opalu já váží, no výborně. Tak na noc, na opalu od našeho notou, to všichni zkoušení získal, na tom na poli od našeho zkoušení hráče přistávali, ale já, ještě jako každý hráč jednokrát, ale já dvakrát dokonce. Pak pole označuje DK váží jasně a pak ještě pole označuje váží bouse váží jasně. Dobře, jasně, no výborně váží, to byly i detaily, výborně váží, výborně, takže na to na ty další hezké detaily, jak to váží, jak to dopadlo jsme se podívali. Teďka váží, získám 100, takže 100 kartiček váží kanál Kac, váží jasně. Dobře váží a tím pádem vážíš pod mým podříčíkem a že to jako váží jasně mám, jakože to váží o tom mít. No a tím pádem váží z dnešního videa, aby to bylo všechno. Vážení, děkuji, že jste se na toto video a že jste si podívali. Vážení, po dnešek se s váma loučím, váž jasně. Vážení, jinak váží, já nevím, jestli bude vážit, že jsi žádná výhu mého patrosu. Protože natáčet výhu Mario Patrosu mě už jako ta výhra jako natáčet výhry Mario Patrosu mě docela jako, přestává balit. Váž jasně. Asi bys nevážil mě od této výhry, váž jasně, že od této výhry Mario Patrosu dát u výhry opoče a já zase něco jiného váží. Každopádně váží, já se s váma loučím, když jsem aspoň tohleto řekl a v příštím videu váží, nevím kde to bude sice, jestli bude stále tady výhru Mario Patrosu, ale já se s váma všetko opalu loučím. V příštím videu již se mnou, naschledanou.